A ještě mi řekněte, to je věc, ke který já jsem nechci říct úplně skeptický, ale zajímá mě to z technického hlediska. Když se bavíme o takhle jednobuňkové stavbě, vy tu střechu pokryjete solárními panely, vy, jako bude to stačit? Můžeme, ale to se bavíme o objektech, který zákazník chce vyloženě mít někde na samotě, kde třeba nemůžeme dotáhnout přípojky. Protože u takhle malých, dá se říct, jednotek, ta spotřeba energie není tak vysoká, jo? Takže zase dávat tam nějakou technologii solárních panelů, záložního zdroje, baterek, akumulace, tak ta technologie dneska může fungovat, ale příklad vám řeknu na tady ten jeden dům, ta technologie vychází kolem 600 tisíc, jo? Aby to fungovalo tak, jak má, aby to bylo soběstačné, protože nejdražší jsou ty akumulátory. Takže potom je na zváženou, jo, není to pro každýho, ale někdo má takovou potřebu být úplně soběstačný, zavést si ten kontejner někde do lesa a nebo na okraj úplně civilizace a umíme to. No a když už máte takovýhle projekt, který je hodně soběstačný, hodně udržitelný, tak jak to máte s dodáváním těch komponentů pro stavbu z České republiky, protože to je taky udržitelnost, vlastně nakupovat lokálně, nedopravovat všechno přes celý svět, tak jo, jak si v tom dokážete vystačit v rámci České, případně Slovenské republiky? Tak právě já se snažím tady zatím v téhle fázi, co jsme, tak využívat tady ty lokální věci. A my třeba teďka probíhá nějaká příprava na výstavbu nové výrobní haly, která je taky z lodních kontejnerů postavená. To je taková zajímavost, kterou bychom chtěli otevřít úplně novej segment vlastně tady tohodle zaměření kontejnerového. A v téhle části jsme soběstační tady, že dokážeme nakoupit materiály od tady dodavatelů, že největších, ale co se týče kontejnerů, tak tam začínáme mít problém a už se díváme i víc jako do Evropy a protože my jsme vždycky jako kontejnery kupovali z Polska, ze Slovenska a takhle, ale teď už je problém, že opravdu ta cena a to množství je nesmyslný, takže... No a pořád ten váš biznis směřuje primárně k té udržitelnosti, pořád se bavíme o tom, že teďkon ještě pořád máte kde kupovat ty kontejnery na vyřazení, anebo už musíte šáhnout občas i po nějakém novém? Nový jsme zatím ještě nevyužili, jednak kvůli ceně, tam jsme úplně někde jinde a hlavně... Oni ty kontejnery to, že se vyřazují z toho důvodu, že už nemůžou jezdit po moři, protože jsou tam nějaké třeba malé dírky. Jo, ona, dá se, že ten kontejner má takovou technickou, jak auto, a musí jí projít. Jo, musí být vodotěsný, musí splňovat nějaké tam jejich požadavky, co se týče podlahy, únosnosti. Ale není to tam o tom, že ten kontejner oni vyřadí, protože je jakože na zešrotování, rozstavení. Ale ten kontejner se vyřadí, protože už nesplňuje ty požadavky, aby byl vodotěsný kvůli tomu dopravování přes moře.